Se záchranou životů úzce samozřejmě také souvisí zdravověda. A tak se v dnešním magazínu budeme tomu tématu věnovat. A začneme tím, co je ve všech příručkách jako velmi důležité. A to je stabilizovaná poloha. Františku, pojďme si to trošičku popsat. V jaké situaci je dobré tu stabilizovanou polohu vůbec použít? Jak je to s ní? My stabilizovanou polohu v současné době používáme u lidí, kteří jsou bezvědomí. To znamená, ten člověk nám nereaguje. Nereaguje na to, když na něj promluvíme, nereaguje na to, když na něj šáhneme. Pak vlastně bychom měli zjistit, jestli ten člověk plnohodnotně dýchá. A podotýkám plnohodnotně, pokud ten člověk dýchá a hrozí nějakým způsobem, že by mohl něco vdechnout, tak můžeme použít takzvanou stabilizovanou polohu. Ona má nějaké fáze, nějaké popisy, ta poloha. Pojďme si je trošičku vysvětlit. Určitě, a pak si samozřejmě všechno ukážeme. Stabilizovaná poloha, pokud lidé tu první pomoc dělají, tak má spoustu variant. V současné době u laiků se doporučuje takzvaná zotavovací poloha. To znamená, je to jedna z variant té stabilizované polohy. Výsledek té stabilizované polohy by měl spočívat v tom, že člověk nám bude ležet na boku, bude mít mírně zakloněnou hlavu a ústa budou směřovat k zemi. To znamená, pokud cokoliv z něj bude vytýkat, tak se nám s tím nebude dusit, ale bude to z něj volně odtékat. A takový mýtus, že ona všechno udělá za nás, ten je určitě, to je určitě špatná záležitost. To určitě ne. V současné době skutečně se nechává, pokud je pacient bezvědomý, tak ta základní věc je nechat toho člověka na zádech, pokud ho to jakkoliv neohrožuje. A plnohodnotně dýchá samozřejmě. Pokud ten člověk hrozí, že teda bude mít například jakoukoliv otravu, kdy u těch otrav hrozí, že ten člověk může začít zvracet, tak ho dáváme do stabilizované polohy. Určitě do stabilizované polohy toho člověka dáváme, pokud krvácí z obličeje, protože zase tou krví se bude nějakým způsobem dusit. Určitě stabilizovanou polohu dáváme v situaci, že ten člověk by byl tonoucí, my bychom ho vytáhli, on by zůstal bezvědomý, zase bychom ho dali do stabilizované polohy. No a ta čtvrtá varianta je situace, že od toho člověka musíme odejít, musíme zajistit příjezd té záchranné služby do bytu, do baráku, potřebujeme odemknout vchodové dveře, nemáme mobil. Já jsem Filipa našel, zjistil jsem, že dýchá, to jsem si všechno ověřil, a protože jsem v této poměrně velké kancelářské budově sám, vrátný už dole není, a potřebuju zajistit, aby vůbec záchranná služba se ke mně přes zavřené dveře dostala, tak si mezi tím Filipa natočím do stabilizované polohy. To znamená, ruku, kterou mám blíže k sobě, dávám zhruba do pravého úhlu, nohu dál od sebe, to znamená tu zadní, pokrčím v koleni, a protože člověk ve stabilizované poloze má chablý svalový tonus a to noha by se mě srovnala, zajistím si špičku pod druhou, aby mě tady zůstala krásně pokrčená, zadní ruku vezmu a dávám ji Filipovi na rameno tak, aby hřbet směřoval k jeho tváři. Nyní toho postiženého vezmu za koleno, za paži a přetočím ho směrem na sebe, mírně zajistím zaklonění hlavy, zkontroluji, zdali mě nepřepadává. Výsledek je ten, Filip leží na boku, má volný hrudník, může dýchat, mírně zaklonenou hlavu a ústa k zemi. Cokoliv z něj bude vytékat, tak poteče ven.